Zdar, vítejte u dalšího videa, dneska jsem si vymyslel takovou challenge. Máme tady kostky 1x1 a já vyzkouším, jak vysokou věž budu schopen postavit s použití jenom 1x1 kostek. Budu moct použít pouze tady tyhle ty zakulacen a potom klasický hranatý 1x1 kostky. A to je všechno, nic víc. A uděláme si jenom nějaký base, nějaký základ z vlastně nějakého plateu. A potom už budeme stavit jenom 1x1 nahoru a uvidíme, kolik jich postavíme. Zároveň chci odstartovat takovou challenge. Označujte mě na Instagramu Mr. Shark, který vidíte teď můj Instagram. A označujte mě a natočte skválně, jak vysokou tu věž jste postavili vy. A já to všechno přesdílím a jsem zvědavej, kdo bude lepší, jestli postavím nejvyšší ze všech, nebo jestli se někdo mezi váma najde, kdo bude lepší. No, každopádně nebudem to zdržovat, jdeme na to. Tak jo, hele, vrhneme se na to. Base si zvolte úplně jakoukoliv chcete, já zvolím tady tenhle ten dílek a položím si ho na stůl a na něm to začneme stavět. Tak a můžeme jít na věc. Takže já začnu tady těmahle, já si to vysypu, jo, tak to jsem úplně nechtěl, jasně, perfektní. Doufám, že budu mít dostatek dílků, protože to jo, nevím, jak daleko, jak vysoko se dostaneme. A budeme to počítat, takže máme první. Máme první dílek a jdeme dál. 2, 3, zatím je to velmi easy a jako drží to fakt dobře. Já se budu snažit to jako zarovnávat fakt co nejvíc, ať prostě je tam nějaká co nejvyšší stabilita, co to jde. 4, 5, 6, 7, to jsem fakt jako zvědavý, vůbec nemám potuchy, kam se dostanem. 11, možná, že nám budou stačit jenom tyhle ty hranatý. Potom ještě podle toho určím, když tak, jestli můžete použít jenom hranatý nebo i kulatý. Ale můžete použít i kulatý, je to jedno vlastně. Je to furt 1x1. Vlastně těma kulatýma si to možná ještě víc stížíte akorát, protože nejsou tak stabilní asi jako tyhle ty hranatý. 13. 14. 18. Máme už 18, jo. Zatím to vypadá docela OK. Mrkejte se na to. Takhle vypadá zatím 18. Zatím to je celkem v pohodě, jako. 19, 20, no už začínám cítit, že jako 21, že to, ne že by to bylo vrchlatý, ale 22, už musím dávat větší pozor, tyjo. 23, 26, teďkon už musím fakt opatrně, 27, protože když hodně zatlačím, tak je jakoby velká pravděpodobnost, že se to může jakoby zvrknout. A nové se to zlomit, takže musím dávat bacha teďkon. 27 máme teď, nebo kolik jsem říkal, 27 doufám. 33, jak mám ten base, tak to tomu hodně pomáhá, kdyby to bylo z toho baseu, si myslím, takže už by to dávno spadlo. Jako. 34, 35, 36, ty krásu, ale už se začíná fakt hejbat, jako. Už musím hodně opatrně, 37, máme 37. Jo, a už vidím, že se to nevejde do kamery. Jdeme dál. 37, 38 a budu vždycky dávat jinou baru, protože pak se to líp počítá. 39, ty krása, už to začíná být takový jako vachrlatý. 40, 41, tak je vidět, že jsem se úplně u všech netrefil, jako. Že to není úplně přesně zarovnan. 42, ježišmarja, počkej, tady zpevním. 43, no už to nahoře začíná zahejbat, jak to tam připevňuju. 50. OK, máme 50. Momentálně jsme na 50 dílkách 1x1 na sobě. Máme tady 50 dílků, to ani to nevypadá, to bych řekl, že je normálně míň. Takhle od prvního pohledu bych řekl, že to je míň, ale opravdu jsme na 50. To myslíte, že můžeme dát 100? Uvidíme, zkusíme to, musíme to vyzkoušet. Já zase musím upravit kameru, protože už to přece jenom zase vyrostlo. Tak jo, takže jsme na té 50. Vidíte, že když s tím hejbnu, jak už se to dost vrklá, jako. Padesát šest, kámo, tyve, začíná to být hardcore, fakt. 57, no tak ty už si tím, jak se to úplně pohýbá, když to tam takhle dávám, úplně takhle. OK. 58. Ty musím být opatrnější, opatrnější. 59. Ty krásu, tak ty už začíná být fakt bad. 59 máme momentálně.
A teď to bylo hodně na hraně, už jsem cítil, že normálně je hotovo. 59, ok. 60. kostka. 60. kostka. Ty 60 musíme dát. Come on. 60. Mimochodem na tu challenge máte jenom jeden pokus. Žádný, že to tam budete natáčet 10krát a potom na 10. pokus se vám to podaří jich tam dát 100, tyjo. Prostě máte jenom jeden pokus, tak jako já. 61. Jdeme umístit 61. A už je to fakt jakože B. 61. Dobře, 61. Tyjo, levou to asi není úplně dobrý. 62. 62 máme. 63. 64. Jdeme na kostku číslo 64. OK, to tam zaplula dobře. 64. 65. Nice. 60. OK. To asi můžeme počítat, že selhalo, že jo? Tak jo, takže 66. 66. Sakra, ale mohlo to být vyšší teda. Ono tam hodně hraje roli ten balance prostě. Ono to není jenom o tom, jak daleko to vystavíte, ale když to prostě umístíte moc hard a tahle ta kostka tam šla hrozně jako blbě zrovna, tak se to prostě zlomí, no. Takže finální číslo je 66. 1x1 dílku. Tyba, tak to mě překonáte snad všichni, ne? To není zase tak těžký 66, jako. Nic, a jdu ještě zkusit stavět dál schválně, jak jako vysoko to ještě půjde, jo, ale moje finální číslo je 66, jo, ničeho se nebojte, já jenom chci prostě zkusit, kam až je to možný, protože... Jo, tak to mě zajímá to finální číslo. Já jdu ještě zkusit další přidat, ale je to takový gumový teďkon už. No, je to úplně gumový už. Už to padá. Už je hotovo. To se jí prohejbá. Tak tohle asi finále, přátelé. OK, teď jsem to zastabilizoval. Nevím, jestli to třeba půjde s těma dle kulatejma líp, ale obávám se, že ne, že budu mít jako ještě horší vlastně stabilitu, než tyhle ty hranatý. Už to fakt padá. Přidal jsem jeden další, ale už je to úplně hotovo. Teď už je to spíš o tom, jak to jakoby zvohejbáte, že to drží ten balanc. Jo, že to je čistě fakt o tom balancu teďko, jak to různě zvohejbáte, aby třeba, protože prostě padá to, no. To je úplně jak gumový, jak kdyby to bylo z gumy. To už je dan. Nic no, ale viděli jste, jak vysoko se to dá postavit. Dá se to poměrně dost. Upřímně, tyjo, nečekal jsem to, že se to dá postavit až takhle vysoko. Docela jsem překvapený. Fakt jsem si myslel, že se nedostaneme takhle vysoko. Zajímá mě, jestli se někdo z vás dostane ke stovce. Jestli někdo dáte stovku, aby to takhle stálo. Bez toho, aniž byste to nějak drželi nebo tak. No jenže další je věc, že na poprvý to asi nedá nikdo, několikrát vám to spadne, pak to postavíte na stovku a řeknete, hele kámo, já jsem to dal na poprvý. Řeknu, jo, dobrý, jsi šikovnej, dobrý je to, Franto. Ale ještě tady přidáme další. Very nice, jde to furt dál, no. Je to jenom o tom balancu už čistě teď. O ničem jiném. Ježíši Kriste. Teď jsem se chtěl vyfotit. Balanc, brácho. Balance, to je ono. Jsem zvědavý na challenge, jsem zvědavý, kolik z vás se zúčastní. Označujte mě na Instagramu, ještě jednou říkám MrSharkK_, tady máte můj nick. Ať se mě tam najdete, jestli mě ještě nefollowujete, dejte mi follow na Instagramu samozřejmě. A běžte se teďkon podívat tady na to video o největším českém youtuberovi, který ho nikdo nezná. A je to poměrně dost zajímavý. Zanechte like, zanechte odběr, mějte se fajn, zatím čus!